Rozhovory, pohovory číslo 16 jsou tady asi po půl roce. Možná dokonce díl. 5, 6. No, přibližně. Ne, nebude to. No, to je jedno. Prostě po dlouhý době. Takže je na čase, abych něco řekl, co se bude dít. A první téma teda, jestli ještě umím mluvit vůbec, je, jak je vidět tamhle nahoře, rozbitej procesor a cesta. Jak to začalo vlastně? Já jsem se rozhodl před tím půl rokem, že půjdu přes Českou republiku od severu na jih, pěšky, abych přišel na smysl života. Dal jsem si na to 2 měsíce, protože jsem nikdy nikam nechodil, tak abych mohl regenerovat na cestě, i když se to dá přejít za 14 dní asi. Jako každý normální člověk asi to takhle projde, ale já jsem nechtěl nikam spěchat. Tak to bylo první, ale ještě než jsem se na tu cestu vydal, tak jsem chtěl si zahrát moji nejoblíbenější hru na PlayStationu jedničce. A to je Twisted Metal 2. A zapnul jsem počítač a on mi nenajel. Takže když jsem ho rozebral, tak jsem tam, já jsem na to, ještě, mobilem jsem na to natáčel, co se tam dělo, jestli to tam bylo vůbec vidět, to jsem ještě dal na YouTube, že tam svítila letka, co je za chybu s tím počítačem, a svítilo to u VGA, takže grafická karta. Myslel jsem si teda, že odešla grafická karta. Jinou jsem neměl, abych to zkusil přehodit. Ani ta základní deska v počítači nemá integrovanou grafiku, takže prostě to nešlo nějak otestovat. Tak nakonec jsem tu grafiku vyndal ještě, jel jsem do Děčína, do takový prodejny počítačových věcí, dělají tam i opravy. Jestli by mi to nemohli jenom otestovat, jestli je ta grafická karta v pořádku, nebo je to opravdu s ní špatný, že si musím koupit jinou. A myslel jsem si, že to bude opravdu tím. No, ale tak jsem tam počkal asi půl hodiny, přišel jsem tam zpátky, oni řekli, že je to v pořádku a grafická karta funguje. I když ta deska hlásí, že je problém s VGA. No, takže nakonec jsem byl rád, protože grafickou kartu jsem nechtěl řešit, tak jsem ji zase tam vrátil, no ale dál už jsem nevěděl, co s tím, mohl jsem to maximálně nějak, pak jsem myslel, že je špatná deska teda. To by znamenalo všechno vykuchat, koupit nějakou jinou desku, tato už se nedá koupit samozřejmě zase. Takže samý problémy a nakonec jsem si řekl, že se v tom nebudu vrtat. A zkoušel jsem ještě vyndávat paměti. Bez nich to taky nefungovalo. Nenajel ani BIOS nic. Takže i harddisky, AI, odpojit všechno možný a nic, prostě furt to nenajíždělo. No tak jsem nakonec musel, protože oni mi to i jako radili, že jim to tam mám přinést celý počítač leda, tak jsem jim to tam přinést. Po první životě jsem nes počítač doopravdy. No a asi za 2 dny nebo tak nějak mi řekli, že je čudu procesor, že mi ho můžou vyměnit za nějaký podobný. Tak jsem řekl, že jo, co jiného taky. No tak mi to vyměnili a stálo to asi 2000 něco, ta oprava. A zároveň mi vyluxovali ten počítač a zvenku ho očistili celý, protože byl zaprášený. Tak to vypadalo jako docela dobře. Takový servis pěkný. No a to byl teda rozbitý procesor, který jsem teda, tohle, co jsem řešil až po té cestě, to jsem neřešil ještě předtím, až když jsem se vrátil. A tady mám vlastně ještě ten starý procesor. To ještě nevyhodil. Tohle byl ten, co nefunguje. Ten rozbitej. Ani nevidíme, jestli to na to zaostří, protože je to takový nezaostřitelný. Takže tenhle ten měl, myslím, že 8 jader. Já jsem to někdy ukazoval, když jsem dal správce úloh a tady výkon a tady procesor. Tak tady 4, a málo, 3, 6, 12, jo? Takže tenhle má 12 vláken, 6-jádrový procesor. Tam ten byl 8-jádrový a měl 16 vláken. Což je jako procesory, no. Takže tenhle je
Tenhle, co mám teďka, je novější, má méně jader, ale výkon má přibližně stejný jako tenhle ten starý. Jo. Já jsem chtěl právě původně, aby měl co nejvíc jader, když jsem dělal v Unreal Engineu, aby se to rychle kompilovaly ty hry a tak, protože tam se využije čím víc jader, tím líp. No, takže teďka mám tenhle můžu zahodit. No, já bych ho zahodil do koše, ale asi ho hodím někam na nějakou recyklaci, abych zachránil svět tady tím jedním procesorem. Nevím teda, když pojedu, normálně bych jel třeba do Děčína, já vím, že tam se dají vyhazovat elektrické součástky nebo věci, zařízení do nějakého kontejneru. Ale když tam pojedu, zastavím tam autem, chcípnu auto, vylezu, hodím tam ten procesor, abych zachránil svět. Zase zalezu, nastartuju a rozjedu se. Tak jestli tímhle zastavením a rozjetím autem neudělám jako větší ekologickou škodu, než kdybych ten procesor hodil tady do koše. To nevím. No ale když už tady leží půl roku, tak ho tam asi odvezu. No. No takže tohle bylo, proč mi to nefungovalo. Mimochodem, teďka, dneska, jinak s tím počítačem už nebyl žádný problém, ale teďka, než jsem začal natáčet, tak jsem si tady nastavil kameru, všechno jsem si tady takhle připravil přesně, a jenom jsem tady neměl tady vidět ten prohlížeč, jako tu scénu tady hozenou, tak jsem si chtěl tady v tom vysílacím programu zapnout tu scénu, aby se mi tady objevil ten obraz. A jak jsem se blížil tou myší na tu scénu, tak se mi myš zastavila a všechno se seklo. A nešlo hejbat myší, nešlo přepínat obrazovky, nešlo Ctrl Alt Delete, nic nešlo. Ale viděl jsem tady v tom audio mixeru, jak mi tady ukazuje hlasitost, jak já mluvím, tak jak to skáče, tak to bylo furt aktivní, to furt skákalo. A pak to spadlo úplně do modra, asi po 2 minutách, co jsem tady zkoušel. Už jsem se natahoval, že to vypnu a spadlo to do modra. No tak nevím, co mě ještě čeká, jo? Jestli tohle vůbec dotočím, nebo co se zase bude dít. A zajímavý je, že celou dobu nic, půl roku, a ten den, kdy chci něco natáčet, tak najednou to spadne do modra. A taky předtím jsem celou dobu nepoužíval kameru, takže jako, jo, může to být něco jiného. Může to být s tou kamerou, že dělám něco nestandardního, co jsem, takže to bude padat třeba furt, nebo už nikdy. Známe Windowsy. No takže tohle bylo, co se dělo. A teďka bych chtěl zase začít natáčet nějaký hry, jako předtím. Akorát jsem všechno předělal a na to mám zase další téma. Tohle je nějaký dlouhý téma. Tak počkej, já to zkrátím. No, když si dáme, kde se to píše, já to tady asi nemám. Zase jdu přepínat, klikám na ten text, že chci nahoře to téma změnit. Jestli to teďka se sekne, tak to stejně neuvidíte. To určitě poškodí i ten soubor s videem a budu to natáčet všechno znovu. Zatím to jde. Takže seznam videí. To je tady, co na to koukáme, tady ten seznam. Změnil jsem to, že se aktualizují každou hodinu, ne každý den tady bylo. Takže každou hodinu se to bude aktualizovat, takže to bude rychlejší. Ne, že to byla nějaká extra změna, ale tak lepší než jednou za den. Když ty počítače tady už běžejí, myslím ty servery, na kterým je ta stránka, tak ať to maká každou hodinu hezky. Potom, co tam bylo ještě? Jo, jsem sem přidal číslo účtu. Kdyby mě někdo chtěl podpořit náhodou úplně mimo systém, mimo ty vybrané odměny a tak, třeba mi poslat 1 000 000, tak může tady přímo na ten účet. Tady ho najde. To bylo rychlý. No a počkat, jo, ještě jsem to tady trošku jak protřídil. A tady jsem vyhodil, co jsem dohrál. A tady mě děsí tahle ta hra, ten Shadowlands na Amize. Protože já se budu muset podívat, jak jsem o tom trochu mluvil jednou. Na ty videa, jak jsem to hrál. A já už jsem posledních x videí měl pocit, že už to nedám. Že už se dál nedostanu, že je to moc těžký a prostě tam chcípnu. Že mi nevíde ten život nebo a nedojedu to dál. Ale furt jsem se dostával dál a teď už ani nevím, jak jsem to hrál, takže se budu muset podívat na svoje video, jak jsem to hrál, kam jsem se dostal, jak se mám dostat dál a znovu se to naučit a zkusit to dohrát, protože to bych chtěl dohrát a furt mi to tady visí. Jinak ty ostatní hry jsou asi v pohodě. Ten Walker, tam jsem se sice ještě nic jako moc nedostal, ale tam se ještě věřím. Fallout 3 je na dlouho, to víme, to jenom když se mi chce. Gran Turismo to už je dohraný takzvaně, ale já ho chci dohrát úplně, takže tam to bude ještě trošku problém, ale taky to snad bude. A Wolfenstein,
bude prej ho hodně těžší, jak si ještě pamatuju předtím, ale ten bych tak snad taky nějak mohl dát, no. Případně jsou tam cheaty. Tak potom je tady další rychlý téma. A to je YouTube členství. No, ani nevím, jestli to někdo ví. Ale měl jsem k dispozici YouTube členství, šlo na YouTube si ho koupit. A případně při live streamu, nebo možná i normálně, jde jako podpořit jednorázově nějakou částkou. A měl jsem tam taky ty tři kategorie. Bronz, stříbro, zlato. Ale teď jsem to smazal a udělal jsem tam jednu kategorii a myslím, že jestli si to dobře pamatuju, já jsem to dělal před x dny, protože mu to stejně nikdo ještě nevyužil a navíc je to oddělený úplně od tohohle systému, takže proto jsem to, myslím, že dal za stovku, takže kdyby mě někdo chtěl podpořit tam, může normálně přes YouTube, stovku, myslím, že to měsíčně se to samo podporuje automaticky, jen tak. Žádná extra odměna tam není, musel jsem tam sice nějakou vybrat, tak jsem tam vybral přednostní odpovídání na komentáře. Většinou při live streamu teda, který moc nedělám zatím. Takže kdo by chtěl, by měl by za to v chatu ikonku. Tak to by bylo tohle. A teďka ta největší změna. Úpravy Notreonu. Zase mě můžete podpořit, jako jste to dělali tady na Notreonu, což je tohle. Ale tentokrát jsem to trošku předělal. Ale je to vlastně pořád to samé, akorát, že by to mělo být lepší, takže uvidím. A dělal jsem tam strašně moc změn, hlavně vnitřně, co není asi moc vidět navenek. Takže se tam můžou objevit nějaké chyby a nemusí něco úplně fungovat. Takže kdyby něco nefungovalo, jak má, tak stačí mi to říct, abych se to snažil nějak opravit. Zjednodušil jsem to, odstranil jsem nějaké nepotřebné věci, co tady byly navíc teď už. No a jsou tady klasicky zase tyhle ty tři kategorie. Zdražil jsem všechno, protože všechny ceny se zdražují, že jo, aspoň o 100% nebo víc, tak já jsem zdražil o 10 korun. A to z toho důvodu, že tentokrát to nechodí přímo na účet, jako převodem, jak to bylo předtím, ale jde to přes platební bránu Stripe. A mělo by to fungovat tak, že tady, když si kliknu, tak mě to přesměruje. Chce to samozřejmě dělat, když je člověk přihlášený, aby z toho měl ty výhody jinak. To mě sice taky podpoří, ale nebudete moc využívat ty výhody. Takže já tam můžu takhle pokračovat. Hodí mě to sem. No a tady se dá zaplatit kartou, nebo měly by to být ještě i jiný platby. Třeba Google Pay a tak, Apple Pay. Nevím, proč mi to tady nenabízí, a teda možná tam musí být nějaký mail. No, tak tím to asi nebude. A teda nevím, jestli ty Apple Pay a Google Pay někdo používá. Zřejmě, no Apple Pay určitě jo. Zřejmě asi jo. A nevím teda, tady nahoře vždycky byl takový odkaz na ten Google. To si ještě teda tady. Nevím, jestli to náhodou tady ten prohlížeč nefiltruje, to nevím. No každopádně tady jde zaplatit a předplatit. To znamená, že se tím budete udržovat to členství automaticky měsíčně. A nebudete se o to muset starat. Tady je to taky vidět, lomeno měsíc. Takže jednou to tam zadáte a mělo by to automaticky každý měsíc strhnout těch 40 korun, 90 nebo 255. A tady byste byli furt členi. Mělo by to fungovat, uvidíme. Bylo by dobrý, kdyby to někdo vyzkoušel, abych zjistil za měsíc, jestli to opravdu tak funguje. Jsem to testoval, ale tak jako kdo ví, co se bude dít. No a potom, když se to tady zazelená, to, co si člověk koupí, tak tady jsou nějaký ty odměny, že jo, to známe, posílení platformy, odznakového videu, hra na přání, hra na dohrání, ale tentokrát už se to nemusí psát do žádný poznámky k platbě, ale jsou tady na to ty ankety. Jo, ještě abych nezapomněl. Když potom chcete zrušit to předplatné, tak buď to můžete udělat normálně ve vaší bance a nemusí vás tenhle web vůbec nějak trápit, nebo bankovnictví internetovým. A nebo můžete znova kliknout na tu
podporu, jednu jakoukoliv. Musíte tam vyplnit ten samej mail, on se tam předvyplní, když jste tady přihlášený. A ono vám to nabídne, že už nemůžete zaplatit znova, když už jste členy, a můžete se odhlásit. Takže tímhle způsobem. No a potom teda, když člověk má tady zaplacenou třeba ten zaplacený bronz, tak tady je anketa, kterou si může kliknout a zahlasovat tady jednou. A tím posílí tu platformu. Takže nemusí se to psát do té poznámky. Takže to je jedna věc. Zároveň teda tím dostane i odznak ve videu. To je tady pod tím. A ten, abyste tam měli tu přezdívku, tak si ještě tady po přihlášení v profilu musíte tu přezdívku vyplnit. Jinak se tam neobjevíte. Takže tohle je podle mě hodně velký zjednodušení, protože nemusíte nic nikam psát a když si to rozmyslíte a chcete podpořit nebo posílit jinou platformu, tak prostě sem přijdete znova a kliknete na něco jiného a ono se to automaticky posílí. Všude se to promítne do toho mýho losování. Nebo když si chcete změnit tady tu přezdívku, tak teď to ještě teda nefunguje, teď jsou tam ještě ty starý, ty nejsou automatický, ale potom, až je tam přepnu, tak tady v profilu si změníte přezdívku a ona se změní tady pod tou kamerou a já nebudu muset ani nic dělat, ani o tom nebudu vědět. No a potom je tady u toho stříbra ještě navíc hra na přání, to taky všichni znají. Takže to je anketa, která je teďka prázdná, ale když se tam člověk přihlásí, tak si tam může napsat svoji volbu. Vypadá to stejně jako tady, podobně teda. Ty výsledky teďka jsou tam prázdný, ale tam by byly takhle zase místo platform. By tam byly ty hry, co si lidi přejou, abych zahrál. A nebo můžou už kliknout na tu, která tam je a ta dostane víc hlasů a tak bych ji teda zahrál dřív. Ideální je napsat teda název té hry a do závorek za ní na jakou platformu, protože ty hry často bývají na spousty platform. No a třetí věc je to samý, akorát, že hra na dohrání, takže to je úplně to samý. Ještě jsem teda úplně nevymyslel, jak pracovat s tím, že když já tu hru zahraju, takže ji odehraju, pak ji odsaď smažu a člověk tím pádem může hnedka hlasovat pro jinou. Což asi jinak udělat nejde, jo. Takže si jednou zaplatíte a když já budu tak strašně rychle odehrávat ty hry hned druhý den jich zahraju taky, tak pak můžete třeba 30krát za měsíc hlasovat pro novou hru vlastně. Takže to ještě nevím, jak vyřeším, leda, že bych čekal třeba měsíc, než tu hru zahraju a tak. No to se uvidí časem, no se tohle to vychytá. No a to je všechno. Ceny jsem zmínil, ankety jsem zmínil, měsíční platby jsem zmínil. No, asi jo. Takže můžeme konečně dál. Nemůžeme ještě úplně dál, ale můžeme sem. To se vlastně toho týká, to je herběh. Ten je tady, když se na to prokliknu tady. To je vlastně zase Notreon, to samý. Akorát, že tady o tom nemusím mluvit, to všichni asi vědějí, nebo si to tady přečtou. Akorát, že když tady někdo něco podpoří, tak tady bude mít zase aktivní tu anketu, kde může úplně stejně zase zahlasovat pro tu hru, kterou bych chtěl, abych na tom streamu 8-hodinovým zahrál. Až se vybere 2000 korun. A podle toho, kolik dostane která hlasů, tak od té nejprohlasovanější budu začínat a pokračovat dál. Ale samozřejmě neznamená to, že když tam bude 1000 her, že zahraju 1000 her, prostě budu hrát 8 hodin ty hry, které tam jsou. Když jich bude málo, tak si nějaký vyberu další. Když jich bude moc, tak je všechny nestihnu. A zahraju jenom ty, které budou mít nejvíc hlasů. No takže to by byl herběh. Potom tady máme další obří změnu a to je losování her. Tohle to můžu zavřít, losování her. Na to jsem používal tohle. Picker Wheel. Jsem sem vždycky naplnil ty hry, že jo? Tak jsem si to zkusil i teďka, jestli to náhodou nezměnili, neupdatili nějaký prohlížeč nebo něco, aby to zase nebylo pomalý třeba u té Amigy, kde bylo 3000 her nebo kolik jich tam je. A samozřejmě, že to nefunguje, dal jsem sem těch 3000 her, mohl jsem čekat, nevím, 5 minut a nic se tam nevyplnilo, vypadalo to zaseklé. Takže bohužel tohleto hezký točení musíme odpískat. Mně se to líbilo, že je to takový hezký a že je krásně vidět, jak
jak se to zpomaluje, co tam asi padne, co už přejelo a nepadne a tak. No. Takže to bylo takový efektní, ale bohužel nezvládá to. No. Takže jsem to musel zrušit a to teda můžu úplně zavřít. A předělal jsem tohleto. A udělal jsem vlastní losování. Takže tady máme normálně platformy, počet her, tady jsem tomu ještě přidal graf, aby to bylo zajímavější. Tyhle ty hry jsou teda, jak byly i předtím, jenom na přání, z těch se nelosuje, celkem her. Tady máme starý posílení, to jsou podporovatelé, kteří byli tady pod, nebo ještě teďka jsou pod kamerou. Ale to bude teďka trošku jinak. Tady dál jsou všechny ty posílené platformy z Notreonu. Jsou tady takhle ty základní všechny jednou. A až tam někdo mě podpoří a bude hlasovat pro tu svoji platformu, tak se tady objeví přesně jako je to tady. Tak tady se objeví ta platforma další znova, jakože tam bude víckrát. A jeho přezdívka případně, pokud ji vyplní. A z těch všech se bude potom losovat. Takže když tam bude 10 lidí, posílí Amigu, tak 10krát tady bude Amiga s jejich přezdívkama a o to bude větší šance to vylosovat. Takže podobně jako předtím, akorát tam už nebude tady to, ten počet těch posílení. Ty přezdívky tady budou tak dlouho, dokud ten člověk je členem na tom Notreonu. No a tady ty starý, teda nevím jako úplně co s tím. Protože ty nové přezdívky, které se tady budou objevovat, se mi automaticky budou dávat do těch odznaků, abych to nemusel pořád editovat ručně. Jenže na to musím všechny tyhle, ty, co tady jsou ručně, jako vypnout a zapnout ty, co tam budou automaticky. A to všichni tady, předpokládám, že se honem nepřepnou na ten Notreon. Takže asi tyhle zmizejí. No. A objeví se tam jenom ty nový. A tyhle ty starý budou tady. Pořád se bude počítat to posílení platformy tady, dokud se tohle neodečte na nula. To jo. Ale pod tou kamerou asi nebudou, no, takže já nevím, co... Něco s nima ještě, nebo s váma musím vymyslet. Tak nevím, no. Zatím budete prostě jenom tady posilovat. A pak jsem předělal to losování teda, protože... Bohužel tam ten kolotoč nefunguje, jak bych si představoval. A navíc to bylo stejně pracný a musel jsem to tam kopírovat, počít s tím. Potom tu hru tady se na to přepnout, tam ji najít, vymazat jí, což jsem občas zapomněl. Takže teď jsem to udělal tak, že jsem to naprogramoval, že tady si kliknu na losovat a ono se všechno stane samo. Mělo by to teda udělat to, že když já dám losování, tak ono to odečte automatické posílení všem, těm starým podporovatelům. Potom to automaticky veme všechny tyhle ty posílené platformy, včetně těch, kteří se tam objevějí nebo zmizejí nový. Z nich to vylosuje platformu sem, ze který se bude losovat hra. Zároveň se vyplní podporovatel, to znamená tady, kdyby to bylo třeba Nintendo 64, tak Robert se objeví tady, jenom tak pro informaci, aby viděl, že zrovna jeho posílení bylo vylosované. A pak se z té vylosované platformy vylosuje hra. A ta se objeví tady. Takže já tady jednou kliknu a pak počkám, až se to tady všechno objeví. A zároveň se ta hra i vymaže z toho seznamu tady. Takže já nemusím dělat vůbec nic a mělo by to fungovat. Zkoušel jsem to, funguje to. Akorát, že já, když jsem třeba stahoval nějaký soubory, takže jsem měl zahlcený internet a klik jsem na tohle. Tak se to sice všechno taky provedlo, ale už se mi to tady nezobrazilo a musel jsem znova obnovit tuhle stránku, abych to tady viděl. Ještě se potom budu muset přihlásit. Takže, ale když nemám zahlcený internet, tak by to mělo fungovat normálně. No, takže nebude to tak efektní, ale bude to bez práce a mělo by to být funkční. Krom toho ještě tady bude vidět to, co jsem vylosoval minule, aby náhodou, aby tam byla nějaká trošku historie a bylo vidět, když si to tak jako připomenul, aby bylo jasný, kdy se co dělo. Takže to by bylo tohle. Potom tady máme už skoro konec.
Jak dlouho to nahrávám? 25 minut. Už jsem myslel, že to bude delší. Stahování her z Rotax máme. Tohle je delší, ten nápis. Tak tam dáme zrm. Tak. To je tohle. Rotax máme. To se týká jenom těch, kteří to vědějí a používají. Já jsem vždycky, když jsem si zahrál tu hru, nebo aspoň většinou, když jsem na to nezapomněl, případně jsem to udělal ještě zpětně, tak jsem potom tu hru přidal sem na Rotax Mame a přesto se to dalo stáhnout a zahrát. Jenže nedávno, asi před týdnem nebo 14 dny, nebo možná, já už nevím, nemám pojem o čase už ani, tak často se to stahovalo z archive.org, archive.org, a to mělo najednou výpadek pár dní. A pak najednou některé ty hry přestaly jít stahovat. Tak jsem na to koukal. I dneska jsem na to koukal, asi na jiný. A prostě někde se u těch archivů zobrazil zámeček, že by asi měl jít stahovat, když se člověk na to na té stránce přihlásí. Což je takový, ani nevím, jestli by to fungovalo, když... Jo, to by asi fungovalo, kdybych se tam přihlásil a potom přes Rotax Mame to chtěl stáhnout. Je to takový krkolomný. Ale u některých her, třeba u Amigy jsem teďka zkoušel, tak tam ani zámeček není, normálně na to můžu kliknout přes prohlížeč a hodí mi to nějakou chybovou stránku, že kvůli nějakému obsahu to nejde stáhnout. A nenapíše to tam přesně proč, jako kvůli, jako že je to asi nelegální, nebo jestli to chyba, nebo proč, to tam nenapíšu. Takže nevím, ale jenom si to myslím, že to je asi kvůli právu. Takže to stahování těch her teď tam moc nefunguje. Ono všechno se nestahuje z toho stejného webu, takže některý a něco taky funguje ještě. Takže budu to muset nějak předělat, ale zatím to nechávám bejt. Už mě trošku napadá, jak bych to udělal trošku jinak, aby to nebylo tak pracný pro mě, tam vyplňovat ty odkazy, protože vždycky ke každý hře tam musím vyplnit odkaz na stažení té hry od někud z internetu. Takže když tam je 1000 her, já tam dám 1000 odkazů na ty hry a pak ten web přestane fungovat, tak bych musel zase předělávat těch 1000 odkazů. Takže samozřejmě, ale když si tu hru stáhnete od někud jinam, minut a hodíte ji do Rotax Mame, do toho GUI, do toho hracího programu, tak to bude fungovat. No. Jenom se to nestáhne automaticky. No a poslední, co jsem vždycky řešil, a teďka jsem to řešil taky nedávno, je židle, to už známe. Si to překnu někam sem třeba. Tak. Možná někdo si pamatuje, že jsem si tady stěžoval na židli, že mi odchází. Za prvý, že mi se tady rozbilo operátko, který musím mít omotaný hadrem, jinak mě dloube do ruky. Za druhý, z té židle tek volej. Jednou vytek a pak už nikdy nevytek. Louže černá se pod židlí objevila. Tak teďka už se objevila dvakrát, ještě znova. Potom se mi zlomilo operadlo. Jsem se nějak takhle protáhl a ono se nějak, jako, něco tam prasklo a z toho operadla mě tlačilo dozad nějaký železo. A ještě z toho vypadla nějaká umělá hmota. Ale naštěstí to jsem vyřešil tak, že jsem to operadlo dal úplně dolů. A už to zase jako funguje dobře, ale něco je tam zničený. A ještě jsem tu židli dal úplně dolů, takže nemůže ani sjíždět, protože ten píst taky sjížděl. Takže to úplně zdemolovaná židle. A ještě furt se není dá jakž tak sedět. Aspoň když ji mám takhle nízko, tak mám aspoň operátka zároveň s tímhle nízkým ikeáckým stolem. A koukal jsem na nový židle, ale se prostě nedá. Když vynechám všechny ty takzvaně herní, co vypadají jak autosedačky, který nechci, tak tam je prostě nic. Tam jsou buď nějaký absolutně úplně šmejdský, anebo zase takový ufonský, anebo takový, který vypadají, že nic. Prostě k ničemu. Já bych potřeboval nějakou, kde se pohodlně sedí a vypadá normálně. A to prostě asi není. A nestojí taky 50 tisíc. Takže taková židle zřejmě asi neexistuje. Až jsem přemýšlel, mě napadlo, že bych se spíš díval podle po nějakým ne kolečkový židli. Navíc touhletou židlí jsem si tady rozjezdil podlahu. Mám plovoucí podlahu. A jak jsou tam spojený ty
prkínka, nebo to nejsou prkná, ale jsou nějaký umělý něco, tak se to tam odloupnul ten kousek na jedné straně. Mě to akorát zničilo podlahu. A já nevím, jestli to úplně využiju, že mám kolečkou židli. Já tady stejně chci být na jednom místě, abych neodjel z té kamery. Nahoru dolů s tím nehejbu. Otáčet se taky asi nepotřebuju. To je asi jenom dobrý, jenom když z toho lezu ven, že se jako odsunu a otočím. Jinak je to úplně k ničemu, podle mě taková židle. Takže jsem přemýšlel, jestli bych radši nekoukal po nějakých křeslech napevno, do kterých bych si normálně sednul jako před 25 lety. Možná 30. Když jsme ještě neměli kolečkový židle pořádný. Nebo jako takový normálnější. Tak nevím, no. Zatím to nechávám takhle. Jsem trochu níž, musel jsem dát kameru níž. Takže za mnou jsou vidět tady ty chytátka na skříni. Tak no, nevím. Nevím a nic se s tím dělat nedá zatím a nechci. Musel bych nějak složitě hledat nějakou židli, kterou stejně teďka si nechci kupovat, takže jenom takový update. A to je podobný jako s myší, kterou mi zase Robert tady a tam teďka nevidím, protože to hrozně. To bude asi tady. To je takový dlouhý jméno. Robert Vankes mi poradil jednu myš. A už jsem na ní několikrát koukal, protože vypadala jako funkcema dobrá, ale zase je to nějaká herní myš, která má různý závažíčka a nějaká modulární a já bych zase chtěl jenom normální funkční myš, která bude mít všechny ty možnosti, co jsem už jednou říkal, že chci, aby měla. Což není nic jako nenormálního. No to je vlastně normální myš s tlačítkama na palec a naklápěcím kolečkem. Aby byly programovatelné ty tlačítka. No. To nechci zase tak moc, ne? Aby to nebylo šmický, něco, aby to vydrželo jenom. Aby to normálně fungovalo. A aby to nestálo 5000. Tak asi není. Tak mám tuhle, ve který každý půl rok měním tlačítka. Za nějaký z Číny, který cvakají hrozně na hlas, takže já jsem, tyhle ty myši jsem si koupil asi 3. Jedna je rozbitá na půdě už, tu neopravuju. Druhou mám já, třetí má mamka. A já jsem u mamky na počítači něco dělal, teď jsem, a tu jsem neopravoval. Protože asi mamka dělá na počítači méně než já, tak asi se jí to nerozbilo za tu dobu. No a když ji vemu a začnu s ní klikat, tak je to takový tichoučký, jemňoučký a tato to jsou rány cvakací hrozně. Nebo si koupit nějaký lepší spínače, ale jak já zjistím, který spínače míň cvakají a víc vydržej, protože to tam dáma za půl roku jo, můžu měnit znova. No, takže takhle. To by bylo asi všechno a já bych se pomalu pustil do nějakých dalších her. Nevím kdy, ale chtěl bych s tím zase začít. Případně možná bych mohl začít nějaký live streamy. Úplně nevím. On je to takový těžší, protože je to takový rušivější. Ale tak jako mohl bych to zkusit. Já už jsem to párkrát zkoušel. Jo? No uvidím. Takže to je vše. Musím se podívat, s jakou hrou jsem skončil, respektive jakou jsem vylosoval naposled, že by se měla hrát. Taky potřebuji dohrát tohleto nutně, protože to je hra na dohrání. Tamhle ty další jsem si vymyslel já. Takže tohle je hlavně priorita, ten Wolfenstein. No to bylo vlastně všechno. No. Takže snad se mi to nahrálo všechno. Podle mě by mělo, já jsem to trošku zkoušel nahrávat, protože jak jsem ten počítač měl v té opravně a pak jsem všechno zapojil po té době, tak zase ty mikrofony a sluchátka a zvuky, všechny se to tam přeházelo, jak to člověk zapojí do jiného portu jenom, tak to musí znova nastavovat. Takže mělo by to fungovat snad. A já radši neupdateu to OBSko, ten program, ve kterým to nahrávám. Mám verzi 27.2. A pořád mi to tady hází nějaký updatey, to už bude dávno verze 150 asi. Ale říkám si, že dokud to funguje
a já nepotřebuji žádný nový funkce, tak radši neupdateu, protože by se to všechno rozštelovalo. A zbytečně by mi to přidělalo práci. Takže já se jenom dívám na ty updaty, jak hezky updateujou. Dobrý, ale nepotřebuju. Taky mi to nabízelo tady. Ale on už mi to nenabízí. Tady mi to nabízelo update na Windows 10 někde. Byla tady modrá tečka u toho. Už mi to nenabízí, to je nějaký podezřelý. Dokonce jsem zapnul počítač a místo, aby to najelo, tak tam najela obrazovka s nějakýma informacemi, že mě lákají na Windows 11. Říkal jsem Windows 10. Windows 11 jsem říkal, jsem myslel aspoň. Nevím, co jsem říkal, ale myslel jsem Windows 11. Tak jsem to musel odklikat, že to jako nechci a že ukončí podporu Windows 10. No tak zatím to nechci teda, protože to by bylo ještě horší, že jo? Protože to by mi zase nefungovalo už vůbec nic a zase bych to musel všechno ladit a tak. A ještě je to sice téma židle, ale to už je poslední, takže já ho tam můžu nechat, a nebo já ho smažu. Skryju, teď to konečně spadne. Ještě jsem znova přemýšlel nad tou kamerou, protože já tady mám tu webkameru. Ono to sice ničemu nevadí. Ale mě to vadí. Protože pokaždý, jak jsem už říkal stokrát, to musím nastavovat na začátku, když to zapnu, tak ladit ten, ty si vypínat tu kameru, zapínat, aby šla plynule a ladit tam tu ostrost mám teďka automatickou, tu ne, světlost. A je to otravný. Takže radši bych měl tu normální kameru, co mám ve skříni a nepoužívám ji. Ale ta je zase velká, se mi sem nevejde. Ale i kdyby se vešla, tak já už vím, proč jsem ji minule nepoužil. Já už jsem to jednou zkoušel. Za prvý nejde naštelovat tenhle ten stejný úhel takhle. Ale to bych asi nějak vyřešil. Možná. Možná ne, protože já bych ji potřeboval takhle vysoko taky. A když bych ji dal na ten stojan, co mám, tak ty nožičky, jak se takhle rozjedou, tak je tady budu mít až před klávesnici. Ale možná by to šlo nějak, nevím, natočit nebo udělat nějaký jiný. Jo, možná by to šlo. Já jsem totiž teďka teprve zjistil, že ten stojan, ty tři nohy, jak jsou. Takže ten prostředek, ta tyč, na kterou se to dává ta kamera, takže ta tyč jde vyndat nahoru. A aniž bych musel roztahovat ty nohy ještě. Což já jsem měl předtím takový dražší, ten samej, ale dražší. A tam to bylo normálně na kličku, myslím. Myslím, že na kličku. Že se ta trubka vysunula nahoru. Tak tam to šlo. Ale myslel jsem si, že tato, ten levnější stojan to vůbec nemá a on to má taky. Akorát to nemá na kličku. Tak to jsem nevěděl. Takže tím by to možná šlo vyřešit. Každopádně to má jeden problém, ta kamera. Respektive to nemá ta kamera. Ale na této webkameře mám ještě filtr, respektive čočku. Já nevím teď, jak se jmenuje. Se mi tam tak jako klipsnou, se to tam přiklapne přes tu kameru celou. A kouká to skrz tu čočku. A to je nějaká sférický filtr, nebo cirkulární filtr, nebo ještě úplně nějaký jiný. Každopádně filtruje to odlesky. A je to dobrý na to, že když já mám brýle a na monitoru je něco hrozně světlýho, a nebo ani nemusí být. I tenhle ten web je taky světlý. Tak v brýlích to dělá odlesky a vypadá to hrozně. Jako když se kouknu třeba takhle nahoru, tak je tam odlesk toho světla, co na mě svítí. Ale takhle nahoru nekoukám, takže to nevadí. A teďka bych měl prostě odražený ten web do kamery. A když se tam dá tato čočka, která filtruje ty odlesky, tak se dá to vyladit tak, že ty odlesky tam nejsou. Ladí se to tak, že se s tím otáčí. A má to nevýhodu to, že to ten obraz trošku jako stmavý, že to nemá takový jas a tak, ale je to furt lepší, než mít ty odlesky v těch brýlích. No a na té kameře druhý bych to nedal, protože bych to tam za prvý neměl jak umístit tady tu klipsnu. A za druhý je ta čočka malá. Takže já bych potřeboval koupit nějakou obří asi, ale na tu kameru nejde nic nasadit, takže bych to tam musel nějak zbastlit, přilepit nějak. Jako, ne lepidlem, ale nevím jak. Nebo přigumičkovat. No, něco bych s tím musel udělat. Protože já jsem to zkoušel bez toho a to je hrozný. Takže taky nic.
No nic, takže příště zkusím zase začít hrát nějakou hru, nevím jakou. Wolfenstein to asi ještě nebude, ten by to byl asi až potom. A uvidíme. Já jsem vlastně přidal těch hromadu platform tady. A ještě jsem je ani pořádně nehrál všechny. Takže některý tam mají dost složitý ovládání. Teď nevím, jestli je to třeba Jaguar nebo tyhle ty šílené konzole. Tak tam mají takovou poloklávesnici na tom ovladači. To nevím vůbec, jak tady budu ovládat. Takže to asi bude dost složitě. A ještě stahuju. Nebo, no, chtěl bych tam ještě přidat GameCube. Ale to bych musel zase přidat do Rotax Mami a to teďka bude asi moc práce, takže to tam asi jen tak nepřidám. No. Ale časem určitě jo. Rovnou bych mohl v tom Rotax Mami potom vyřešit to stahování nějak jinak. No tak to bude asi všechno, ještě jsem možná něco chtěl říct, ale to asi už nevím. A nebo jsem nechtěl, jenom to byl takový pocit. Takže to bude. Příště se uvidíme. Zkuste, když tak, kdybyste někdo měl náladu na tom Notreonu, třeba tu nejnižší částku, mě podpořit, jestli se to strhne další měsíc taky. Mělo by. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat. No. Tak to je všechno. Uvidíme se u dalších retroher.